Při cestě na stadion na utkání Evropské ligy s Hapoelem si nezapomeňte zakoupit vašeho průvodce čtvrtečním zápasem, klubový magazín Sparta do toho. Dozvíte se vše o našem soupeři, o jeho historii i úspěšné současnosti. Třeba k Hapoelu jen těsně nevyšlo snažení o základní skupinu Ligy mistrů. Prostor dostanou i statistiky obou soupeřů a zazpomínáme také na nedávný dvojzápas Sparty s jiným izraelským týmem z Kiryatu Šmona. Připomeneme si poslední zápasy Sparty v základní skupině a o svůj názor na výkony týmu se s vámi podělí hned několik legend letenského týmu. Magazín Sparta do toho na zápas s Hapoelem stojí pouze 20 korun. Zakoupíte si ho před utkáním před stadionem nebo již nyní ve spartianské mobilní aplikaci.